Blbej strop. Jsem tady v botách, ty vole. Bobová dráha. Tak jo lidi, takže tohle byla taková menší ukázka, já nevím, už dlouho nevyšly asi 3 nebo 4 videa, já vím. Ale no, já jsem to docela hodně, teď hlavně ve škole jsem toho měl hodně a na tréninku, no tak jakž tak. Tady jsem ani nestihla vydat, mám taky kašel, už asi týden a ten kašel je hrozný lidi, to nechtějte mi. Hoď, pojď sem se, skoč. No jo, takže už asi týden nebo dva nevyšlo, teda asi tři dny nevyšlo video. No dá se říct 3 videa, protože jsem měl každý den natočit vlog. Ale dneska už ta pouť, dneska, takže ještě dneska vyjde na první channel můj video z poutě. A to už budu na atrakcích a budu to natáčet speciální kamerou GoPro. Takže lidi, já jsem udělal, že nevyšlo videa, dneska vyjde. A bude jich trošku víc i zítra v neděli, bude vidět, mě se krásně a zdá, Robár, tohle byla ukázka.